Dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítala na již tradičním rozsvěcení vánočního stromu, kterým si každoročně připomínáme zahájení adventu, doby, která předchází tím úžasným svátkům, na který se všichni těší. Tuhle akci pořádáme společně s základní školou, vlastně s obecním úřadem, který to celé zaštituje, celé organizuje. Základní škola a mateřská škola se účastní především těch kulturních akcí, tady té kulturní vložky, vystoupení dětí. Jako první vystoupí mateřská škola se svým pásmem písniček a básniček, pak bude kratičká proluka na to, aby se připravili děti ze základní školy. Připravili se pro vás letos trošku něco nového, něco jiného, takže prosím o trpělivost i mezi vystoupením. Dále máme připravené, kromě jarmaku, který vidíte, vlastně pošty, tak jsou tam napečené cukroví, paní kuchařky s maminkami a babičkami pekly, máte tam sladkosti, kromě sladkostí i punč a další věci, které jsou tam pro vás připravené. Pan starosta řekne všechno, co tam je, ani nevím, se přiznám. Takže přeji vám krásný zážitek z tohoto slavnostního dne, kdy rozsvítíme vánoční strom a užijte si to. Předávám slovo panu starostovi. Dobrý večer. Takže začíná nám advent. Zasněženej, bílej. Jsem rád, že se rok od roku nás tady schází víc a víc, že se ta akce stává oblíbenější. I nabídka jarmarku a občerstvení je rok od roku větší. Takže mimo cukroví tam dostanete rybí bramoráky, které vám připravuje pan místostarosta. Je tam rybí polévka ze 3 druhů ryb, takže doporučuji ochutnat. A kromě toho teda samozřejmě cukroví a výrobky, co pro vás připravili naše trhovkyně. Já bych vám jenom asi chtěl popřát do svátku, klidné svátky, doba je hektická, že? Takže ať si v klidu užijete svátky kruhu rodiny mezi přáteli, ať si užijete dnešní večer. Jo, takže přeji vám hezký dnešní večer, rozsvícení stromečku a první adventní neděli. Ještě než stromeček rozsvítíme, poprosil bych, proč máme připravili pro děti dárečky pro stromeček, takže rodiče, než odejdete z dětma domů, tady v té bedince bude, u té bedinky bude paní učitelka Budínová a každé dítě ze školy a ze školky dostane malý dáreček, tak se, než odejdete, zastavte. Takže ještě dám paní ředitelce a on to potom předá a budeme rozsvěcovat stromeček. Takže pěkný večer. Já se omlouvám, já jsem zapomněla ještě na maličkost. Každoročně my máme pod stromem vlastně sbírku, charitativní sbírku, kterou posíláme na nějaké konkrétní účely. V posledních 2 letech jsme přispívali na sbírku Dobrého anděla, takže vlastně se stáváme Dobrým andělem, určitě tuhle tu aktivitu znáte. Takže je tam úplně strašně malinko vidět, protože rodiče a další hosté si postoupili až pod ten strom, tím pádem někde mezi nimi. Ale věřím tomu, že jak dojde k trošku uvolnění a toho prostoru po vystoupení, tak je tam taková skleněná lahev a je u mě napsaný sbírka. Každopádně potom v radničních listech objevíte částku, kterou jsme poslali, kam jsme ji poslali. A tím pádem dopřed bych vám chtěla poděkovat za tuto sbírku, za tyto příspěvky, které tady případně budou. Tak, vracím se k panu starostovi, který dá pokyn k rozsvěcení stromu. Kde pak já? Pokyn dají děti. A musí hodně nahlas, aby to Ježíšek slyšel. Tak děti, co budete volat? Ježíško rozsvít. Tak a nahlas. A volejte. To bylo málo, musíte vidět. Ježíško! Pořád málo. Přidejte. Ježíško! Tak už to došlo. Thank you.
Petroneli, no tak Petroneli, kde zase vyspáváš? Odpusť, šéfe! Odpusť, šéfe, co se děje? Já jsem vůbec nespal! Petroneli, lhát se nemá. Odpusť, pane bože, já vlastně zapomněl, že ty všechno víš a vidíš, no. No, a taky vidím, že s andělským chórem necvičíte písničky k oslavě narozenin Ježíška. Přece víš, jak moc málo času už zbývá. Odpust, já jsem na to dočista zapomněl. Tak nástup, andělci, nástup! Thank you.
děvčata. Nic moc, ještě nám to trošku drhne. A přitom už to trénujeme přes měsíc. Uvědomte si, že budeme zpívat na oslavě narození našeho malého Ježíška. A to musí být prostě bezchybný, pecka, super, nejlepší, úplně top. Je vám to jasný? Tak, přijdeme k domácímu úkolu. No. Měli jste si připravit nějakou básničku pro Ježíška. Tak, kdo půjde první? Tak, děvčata, pojďte. Těším se, těším, že přijdou zas Vánoce bílé, ten krásný čas. Stromeček máme ozdobený, dárečky pod ním zabaleny. Vánoce, Vánoce, přišly už k nám, v jesličkách malého Ježíška mám. Vánoční koledy do ticha zní, Ježíšek maličký slinká a spí. No to bylo krásné, to samé. Tak, kdo půjde dál? Kdo půjde dál další? Pojďte, holky. Vánoční svátky, krásné a tajemné, pohledy bídné, milé a vzájemné. Teplo je u krbu, nebo jen u svíčky, dlouhý byl celý rok, teď už je maličký. Děti a stromeček, oči a korálky, co pak nám Ježíšek přinese za dárky? Byť by byl maličký, nejmenší na světě, vykouzlí úsměvy na tváři dítěte. Krásný, děvčata, zařadíme se. Tak, kdo do třetice půjde dál? Tak, holky. Vánoce, ach Vánoce, dobře rybám v potoce. Plují pod sněhem a ledem, to mi děti nedovedem. Kapře, kapře, kapříčku, vím, proč máš rád vodičku. Já mám taky vodu ráda, když máma mi je záda. Taky já se divoce umím mrskat v potoce, když je krásný letní den a když slunce pěkně svítí, potom však mě máma chytí, jako rybu táhne ven. Děvčata, básnička pěkná, ale můžete mi říct, co má kapr v potoce nebo v rybníce společného s naším Ježíškem? Recitace za jedna, výběr básně pět a zařadíme se. Tak, kdo půjde dál? No, ty vzadu, co se tam celou dobu vrtíš, pojď nám předvést, co jsi připravil, pojď. Únor bílý posílí. Jaký únor? A teď to mám právě dost. Amen. Já jsem řekl ven. Ach jo, tady ven. Bez poznámek. Ven. Pane Bože, to je materiál. S tímhle já mám pracovat. No, pojďme raději zpívat. Rekvizitu do ruky a jedem. Rodiči, to bude dobrá.
tady! Na nebi svítí betlémská hvězda! Přišel ten správný vánoční čas! Ten vánoční čas dočkali jsme zas. Ten vánoční čas dočkali jsme zas. Ptáčkové libě zpívají, pastuškové vytrubují, co to nového nesvítaného. Narodil se nám Ježíš Bůh a Pán. Leží v Betlémě, chleb je na scéně. Nemá žádné podušky, ani žádné penčiši, tak je zrozený na ten světlý dní. Všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, úsměvu na tváři, náš milý Ježíšku. Nemáš zač? A teď musíme tu radostnou zprávu vyhlásit do celého světa, aby i ostatní přišli popřát našemu malému Ježíškovi. Neseme mu vzácné dary,
chleba, mléko, cukroví. Máme ještě dlouhou cestu, povídali andělé. A tak na nic nečekejme, pospěšme si, přátelé. Na nebi vyšla hvězda, září do dály, to narodil se Ježíšek, andělé volali. My ukážem vám v Betlémě, jak v jesličkách tu spí, jak leží tiše na sedě a nic ho nezbudí. Narodil se Kristus Pán, radujme se. Dali jsme mu předali, veselme se. Maria ho kolíbá, Josef tiše skrývá, králička ho zahřívá a ovečka hlídá. Máme přání jediné, ať hvězda svítí dál, a všichni jsou dnes veselí, však narodil se král. Abych vám jménem všech dětí a učitelů popřál krásné prožití adventního období a šťastné a veselé Vánoce. A nyní vás všechny prosím, pojďte si s námi zaspívat naši poslední písničku, kterou určitě všichni dobře znáte.